Dobrý den, moc vás vítám u dalšího dílu podcastu společnosti Progressus. Dál pokračujeme v sérii uživatelsky přínosných debat nejenom o ekonomických tématech dneška, jak uvidíte. V následujících minutách se budeme věnovat zdraví, a to s Petrem Havlíčkem, jedním z nejznámějších výživových specialistů u nás. Výživě se věnuje 20 let, začínal s radami vrcholovým sportovcům, dnes radí taky jiným českým osobnostem, ale i klientům, kteří se chtějí cítit lépe, lehčí a zdraví. Dobrý den, přeju. Dobrý den, já jenom děkuji, že jste mě omladila. Není to 20 let, ale už je to 30 let. Dobře, dobře, no tak víc zkušeností, víc moudrosti. <laughs> Když myslíte, <laughs> to se tak... ale bylo by to jako hrozně. Já jsem se jenom zamyslel nad tím, jednou se, jednoho já nebudu jmenovat, našeho známého, velmi známého a moudrého zpěváka populární hudby zeptal, co si myslí o současném prezidentovi a on na to odpověděl krásně. Myslím si, že tato země by si po letech chytrých prezidentů zasloužila konečně prezidenta moudrého. A to byla jedna z těch nejkrásnějších odpovědí, jakou, jakou v podstatě mohl dát, při chytrých lidí je tady strašně moc, ale těch moudrých je jako šafránu. Mm -hmm. Navíc ti moudří nemají potřebu se jako nějak výrazně zviditelňovat a prezentovat. To je pravda, to je pravda. Pojďme k první otázce, kterou jsem měla připravenou, protože ji chci položit. A když se na mě podíváte, poznáte, jestli jsem zdravá? Jsou parametry, které jsou vidět na první pohled? Uh, toho jsou zdraví? Jsou. Uh, je to v podstatě, že řeknu, ono to řeknu, bude znít jako blbě, jako ezo strašně, ale je to o té energii, kterou ze sebe člověk vyzařuje. Ono to není jenom o tom, že vlastně se do něčeho situujete nebo se snažíte něco hrát. Ale, jak říká spousta lidí, spousta psychologů, ta, ta, ten charakter a to, co se s vámi děje, prostě do toho obličeje trošku napsaného, je to napsan, vlastně vepsaného i do gest, do všeho ostatního. Takže buď jste zdraví, nebo zdravá, tu energii máte a sálá z vás ten pocit štěstí, protože to s tím je velmi úzce spojeno. A nebo nejste a něco hrajete, a nebo nejste a ani už nehrajete. Když za vámi přijde klient nebo klientka s tím, že se necítí dobře z různých důvodů, možná třeba ani neví proč, co k tomu vedlo, za jak dlouho to poznáte, co k tomu u toho konkrétního člověka vedlo v jeho životě, co udělal špatně? Já si myslím, že velmi rychle. Oni ty příběhy jsou ve většině případů stejné, když všechny jsou rozdílné, tak ale ve své podstatě všechny mají jednoho společného jmenovatele a to je neúplně jako dobrý vztah sám k sobě. Ať už je to tím, že na sebe kašlu a všechno v podstatě odhazuju a obětuju se v úvozovkách pro ostatní, proto abych měl ten aspoň trošku toho svého pocitu, jakože něco znamenám, něco umím, a nebo naopak na sebe nakládám nakládám obrovskou zátěž a všem dokazuju, že všechno zase zvládám. A mně to znamená, je to takové to překlikávání mezi tou rolí oběti a tím agresorem a tak dále, a není to o té rovnováze, o tom jako správném, příjemném vztahu sám k sobě, o tom, je to slovo s dovolením rozdělím, sebe, pomlčka, vědomí. Jsem si vědom sám sebe, jsem si vědom potřeb svého těla, jsem si vědom potřeb své duše a tak dále a tak dále. Jak vypadá zdravý člověk? Má energii. Má příjemnou energii, je úsměvavý, ale je to opravdový. To, co tam prostě cítíte, to, že to, že to není hra. Já vím, že jste ode mě asi chtěla vědět, jak vypadá fyzicky, jestli je štíhlý, hmm. není štíhlý a tak dále. Odpověď je na vás. Je to v podstatě, jak jsem říkal, o tom, co z toho člověka vyzařuje, jak se cítí, kolik má energie, jak velký pocit štěstí ve svém životě má, jak, jak v podstatě, jakou má realizaci, co ho naplňuje. To znamená, je to v podstatě o celém komplexu věcí. Já, když bych to dal trošku jinak, my to pořád vnímáme jako to HDP v rámci, v rámci republiky. To znamená, republika se má dobře, pokud nám narůstá HDP. Pokud HDP klesá, je to celé v háji. Některé státy, například Nový Zeland, už pochopili, že ale je to o celém komplexu věcí, že to není jenom o HDP. A mají něco, co se jmenuje index štěstí, kde je v podstatě jak to HDP, tak je tam ale i třeba zdravotní stav, je tam nějaký mentální stav obyvatel, je tam ekologie a tak dále. Je tam prostě celá řada věcí. To stejné se týká i nás. Já to nemůžu poměřovat jenom podle toho, jestli jsem anebo nejsem bez nemocí. Ona i ta taková ta definice toho zdraví, že my na všechno máme nějakým způsobem definice, vlastně, kterou třeba vytvořila VHO, je taky komplexní. Jo. To znamená, není to jenom o tom, že jsem bez nemocí, ale je to prostě o té harmonii, o tom souladu. Když můžu říct ano, žiju šťastný, spokojený, naplněný život, a nemyslím teď materiálně nebo hedonicky, ale myslím to o tom, ano, má, můj život má smysl. Může být tedy i obézní člověk, tak to zdraví, když má uh, tuhle energii? Obávám se, že nikoliv. V podstatě, pokud se jedná o obezitu, tak uh, tam si myslím, že už to jídlo, které toho člověka k té obezitě přivedlo, pokud to není nějaká vzácná genetická varianta, tak uh, většinou to jídlo kompenzuje nějakou nepohodu v životě. A to znamená, že pokud i ten obézní tvrdí, jak je strašně šťastný, a tak dále, nemůže být šťastný, protože vlastně se nemůže ani fyzicky cítit úplně, úplně dobře, protože je to minimálně to přetížení kardiovaskulárního systému, pohybového systému. Je tam i obrovská nálož na psychiku toho, toho člověka, protože pořád se na, na něj koukáme nějakou optikou. A jsme společnost, která je zvyklá neustále soudit, nálepkovat a řešit. Takže je to trošku složitější. Takže ano, mírná nadváha, e, dokonce podle některých studií je e, možná lepší, než to být fit úplně fat. štíhlý. Ne, e, ano, taky to, no ale to, to otázka, co tak si pod tím fit fat představujeme. E, no, není fitfed, není obezita v žádném případě, ale ta mírná nadváha se možná ukazuje, že je... Proto přežití lepší, než to, když jsem, když jsem sedřený. Oni všechny i ty vlastně anti-agingové studie, které se dneska objevují, tak jednoznačně říkají. Prostě rychlý metabolismus, hold vede k rychlejšímu opotřebení, rychlejšímu stárnutí a pravděpodobně i dřívějšímu umrtí. To znamená takový toto neustále fit, neustále šlank, neustále vyrýsovaný, pořád takový to potřebu zrychlovat metabolismus. Nevím, jestli je to úplně ta nejsprávnější cesta. To je zajímavé. Takže mírná nadváha pár kilo navíc, další život, rovná se? E, zase paušalizujeme, jasně, ze všeobecně. Není to v podstatě jenom o tom, je to spíš o tom, že i člověk, který má mírnou nadváhu, pokud má zase všechny ty ostatní atributy, že zám, sám ze se sebou je opravdu v pohodě, tak nevidím jediný důvod, proč by se měl něčeho zásadního ve svém životě obávat. Vy jste říkal, než se zapli kamery, uh, už dávno neřeším jenom jídlo, takže co řešíte? Co je za tím jídlem? No právě, že za tím jídlem je stav toho člověka. Je za ním právě jeho vztah sám k sobě, to, kam se řadí v rámci té své třeba sociální bubliny, jako je manžel, manželka, rodiče, děti, práce, to i přátelé. To bych si asi tak jako netroufal říct, já lidi neškatulkuju a netestuju. A ale musíte nezašenu. tam zapojovat nějaké, řekněme, terapeutické prvky ano. do té práce. Ano, to bez toho to ve své podstatě nejde, protože to je potom jenom jakési tupé rozepisování nějakého jídla, které hmm. si jako vymyslím a, a... Ale je to přesně o tom, že pokud já s tím nejsem v souladu, pokud neodstraním nebo nezačnu pracovat, na vztahu k sobě a na odstraňování všech těch věcí, které pod toho starého programu, podle kterého jedu, to znamená, jak říká krásně doktor Joe Dispenza, přestanu být obětí toho, jsem sám sebou, protože to je to, že je nějaký program, který mám nahraný od svých rodičů, od učitelů, od trenérů a tak dále, se kterým nemusím být ani v souladu, prostě mě to nevyhovuje. Takže pokud nezačnu pracovat tady na tom, to znamená, že nezačnu přehrávat ten software, který mě činí neúplně šťastným, na, na software, kdy budu v tom životě šťastnější. Tak bez toho ta změna toho jídla je zase jenom na chvilku. Počas se začnu zase vracet zpátky, pokud si z toho na druhou stranu nezačnu vytvářet nějaké nové své náboženství a mantry a tak dále a nezačnu se toho jídla víc bát než, než a nezačnu se k němu upínat víc, než je, než je vlastně zdravo. Já potřebuji mít vlastně ke všemu takový ten zdravý přístup, potřebuji tam mít ten selský rozum, ty kupecké počty a tak dále a nedělat z toho prostě nějakou high-tech sofistikovanou záležitost. Kolik z vašich klientů to zvládne, tohle přetlačit a opravdu se změnit a nevracet se do těch cyklů? Tak když to vezmeme statisticky, tak teď to bude vypadat znešeně, jestli dělám nějakou statistiku. Nedělám si vůbec žádnou statistiku, ale statisticky v tomto státě údajně 95% lidí se vrací zpátky na svoji výchozí tělesnou hmotnost. Jinými slovy, zadaří se jim zhubnout, ale nezadaří se jim váhu udržet. Což samozřejmě může mít nějaké, nějaký fyziologický podklad, že to tělo se pochopitelně brání a snaží se vracet se zpátky k té původní hmotnosti. Umí to naprosto dokonale, ale na druhé straně je to o tom, že jsem nezměnil to svoje přemýšlení, nezměnil jsem vztah sám k sobě, pohled sám na sebe, nezačal jsem vnímat potřeby sám sebe, nepřehodnotil jsem i takovou tu optiku toho, že když něco dělám pro sebe, tak vlastně jsem sobec v ten moment. To je o těch úhlech pohledu, o tom se můžeme bavit taky. Takže těch 95% lidí se vrací zpátky. A mě baví na mých klientech, že. Je baví uplatňovat nebo začít v životě dělat ty změny. A baví mě na nich ne to, že nějaká kila zhubly, ale že na nich vidíte, že jsou najednou veselější, jsou šťastnější, mají pocit, že asi začínají dělat ty věci tak, jak cítí. Já nikomu neříkám, kromě toho jídla, na čem se shodneme, co mají dělat, jak mají dělat. To není moje právo, ani to není. Jaksi cíl mojí práce. Já potřebuji, aby ten člověk našel sám pro sebe to dobré řešení. A dobré znamená dobré pro mě, ale zároveň, aby to nebylo to sobecké, egoistické, tak i dobré pro mého partnera, partnerku, děti, rodiče, přátele. A dobré i pro tuto planetu. To znamená, pak ten člověk je v souladu, nemusí si nic vyčítat a ví, že se chová dobře. Nikoli správně, jak nařizuje nějaká norma, excelová, tabulka a tak dále. Ale prostě začne se i sám chovat dobře k sobě, konečně. Nikoli správně. Mm -hmm. Jak si tu změnu tady udržet, úplně přenastavením všech zažitých vzorců? E, tam jeden z těch jednotících prvků je u všech těch lidí, že mají velmi nízké sebevědomí, jak jsem říkal, a tím pádem i nízký nebo neúplně ne dobrý vztah k sobě. A jak chcete budovat sebevědomí? Pomáhá otázka? Ano, postupně. Jak, jak si buduje sebevědomí dítě? Tím, že zkouší. Nastavuje si nižší cíl a zvyšuje a zvyšuje a zvyšuje. To znamená i v tom životě. Je to v podstatě o tom, že já si najdu něco, co zvládnu. Plácnu, já mám své já mám teorii teorie prkna, nebo možná jí má někdo jiný, nevím, ale mně se to líbí. Když vezmu takhle široké prkno a zavěsím vám ho do 15 metrů, přejdete ho? bude volně v prostoru, v 15 metrech, přejdete ho? Řekla bych, že spíš ne. Že spíš ne, ano. Když vám to prkno <laughs> položím na zem, přejdete ho? Tak ho přejdu. No. Bezva. pak ho i přeběhne. Když vám ho zvednu do půl metru, přejdete ho potom? Budu se snažit. Ano. a až získáte jistotu, zvedneme ho do metru, do dvou, do tří. Jasně. To znamená, takhle se buduje sebevědomí. To znamená, já zkouším, učím se. Stejně jako dítě, že napřed se posadí, pak leze po štyři, nebo napřed se začne přetáčet. Pak se posadí, začne líst po čtyřech, pak se postaví, drží se, pak stojí samo, pak začne chodit podle stěn, že? a až teprve pak udělá prvních pár kroků. A to je o tom. Takhle si budu sebevědomí v mnoha různých oblastech. To znamená, třeba začnu tím jídlem. A většina lidí, která to sebevědomí nemá, tak nemá ani režim. Prostě ho nezvládá, protože to furt přetlačují ty ostatní kolem, že pořád něco chtějí. A všechno je důležitější než já. Takže to první že zkusím třeba chodit pravidelně spát a pravidelně vstávat. Dokážu to, zkusím pravidelně jíst, pak zkusím začít zavádět změny do toho jídla, pak zkusím třeba přidat nějakou fyzickou aktivitu. To znamená postupně. Ne každý má na to, aby udělal prostě tlustou čáru a začal ty věci řešit jinak. A já si to navíc ještě potřebuju vizualizovat, nebo zviditelňovat nebo připomínat. Protože Údajně 70% myšlenek, které za den máme, jsou negativní. Takže nám Chybující. začínají přetlačovat i ty naše pozitivní věci, ty pozitivní věci, které se nám povedly. Takže třeba když si jenom večer sednu, než půjdu spát, a napíšu si deník, A napíšu si tam všechno, to, co se mi za ten den povedlo. Čehož je třeba mnohdy víc, než toho, co se mi nepovedlo. Ale to mi pak vytvoří ten guláš, když nemám to sebe, těch negativních věcí. No tak na to, co se mi povedlo, zapomenu. A já si potřebuji, když si to sebevědomí buduju, připomínat, co se mi povedlo. Ne jenom to, co jsem zkazil. Že jo? To už známe dostatečně od rodičů, od trenérů a od všech ostatních, kteří říkají, pojď se, zase, zase jsi to zkazil. Takhle se to nedělá. Příště to udělí líp. To znamená, když budu dělat tohleto, Zase jsem to zkazil, zase se mi to nepovedlo, zase jsem si dal to sladký, zase jsem nezvládnul ten čas toho oběda. Tak co dělám? jenom se neurolingvisticky programu na to, že se mi to příště zase nepovede. Hmm. Já si ukotvuju ty chyby v mozku. To znamená, když mě někdo bude upozorňuje, že něco dělám chybně, nějaký pohyb, a vždycky mě zastaví, když ten pohyb dělám chybně. Pojde se, zase je to špatně. Tak udělá dvě věci. Za prvé, zafixuje mi do hlavy špatný pohyb, a za druhé, se sekne moje sebevědomí. Když to udělám v momentě, podíš to, to je ono, takhle to mělo být, tohle si zapamatuji. tak přesně dosáhnu pravého opaku. Obávám a... se, že tohle mnoho právě učitelů, trenérů, šéfů, bohužel úplně neumí. A tam se buduje to nízké sebevědomí. pak no, jako se těžko když, přetlačuje. Když vychováváte psa, tak i když do něj budete kopat a upozorňovat ho na chyby a furt na něj řvát, no tak co z ní vyroste, že jo? Prostě zmetek, který až jednou nebudete to čekat, tak vás hryzne do zadku. Takže psa, jako jsme schopni vychovávat, že jo? motivovat ho, odměňovat ho, chválit ho. Jak to, že to neumíme mezi sebou? Hmm. Jak to, že výživa našeho miláčka, našeho zvířete je důležitější než výživa moje? To je trošku špatně, že jo? Jak to, že já se teda u dětí snažím a sám na sebe kašlu? A tomu dítěti na druhou vzniká v hlavě rozpor, že jo? Proč já musím tohle a tatínek jí tohle? Hmm. A zase to dítě znejistí, že jo? v ten moment. A už, a už jsme u toho, kde to všechno začíná. Já miluji citáty, a jeden z nich říká: Petr Podlesný, což je takový jako guru slovenský. Myslím, že každý muž a každá žena by měla číst knížky, které píše, protože to je přesně o té mužsko-ženské roli a o tom, co se nám tady začíná stírat a z čehož pramení si myslím spousta problémů, která tu je. ten říká jednu krásnou věc. Muž vede příkladem, nikoli příkazem. A já bych to trošku parafrázoval, jsme narazili na ty děti, že rodič vede příkladem, nikoli příkazem. Trenér vede příkladem, nikoli příkazem. To znamená, nemůžu od těch ostatních chtít něco, co nejsem schopen sám dělat nebo dodržovat. Hmm. Pojďme uh, k tomu, jestli je nějaký ideální čas na změnu, protože teď je jaro, brzy léto. Lidi to vnímají tak jednak, protože se více odhalují, ale vnímají to tak, že je to asi nějaká Ideální doba na to se změnit? Nebo ten ideální trochu odlehčit? Já, je to mýtus? nebo? Já, fakt? si myslím, že to je samozřejmě... Ano, uh, jaro je z mého pohledu ideální doba, protože pro mě to je takový ten nový rok. To je vlastně začátek toho všeho, kdy ta příroda se probouzí. To znamená, i my se probouzíme z něčo, z toho svého zimního spánku. Začínají mizet ty deprese, které byly způsobeny tím navalením se té práce a krátkým slunečním dnem a umělým osvětlením, bla, bla, bla a vším možným. Takže to jaro, kdy ta příroda se probouzí, začíná to být zelený, začínáme chodit ven. I náš metabolismus se de facto probouzí. Začínáme mít lepší náladu, začínáme mít víc si těch hormonů, ne, uvozovká hormonů, těch neurotransmiterů, které nás činí šťastnými tak je přesně to období, kdyby bylo ideální začít. Na druhou stranu nikdy není pozdě, já můžu začít ve své podstatě kdykoliv, když se objeví ten správný čas. To znamená ve chvíli, kdy to cítím tady. Možná těch 40, údajně 40 tisíc nervových buněk v našem srdci je to, co nám dělá takový to, to cítění, to, co tady máme, a ne to, co máme tady. Tak no, měl bych, že jo, všichni to říkají tady, to mám jako program, že teda se nenosí být jako tlustý. A měl bych a bojím se, že budu nemocný. tak já teda, já teda jako začnu. A teď si začnu dávat ty termíny a začnu je posouvat. Ale to jste určitě zažila sama taky, že prostě v životě přijde taková ta situace. Teď. Teď je to ono. Já když jsem třeba přestával kouřit, nepřestával, přestal. Tak to bylo takový, to ne, že by to byl strach nebo něco podobného. Prostě já jsem, já jsem nikdy neměl problém, takže já jsem ani neměl jako úplně důvod přestávat kouřit. Ale říkal jsem si, mám malý děti a asi bych to nechtěl, aby to tak bylo. Nicméně pořád jsem se jako držel. Až jednou jsem v noci vyšel ven se psama. Otevřel jsem si tu krabičku a tam byl poslední doutníček. A já říkám, a co když by byl opravdu poslední? A byl. A byl. Jak dlouho jste kouřil? Od nějakých 30 nebo 33 let. Já jsem začal poměrně pozdě. Uh -huh. Do? Nebo jak dlouho? Uh, přes rok nekouřím. A je vám 35, a... jak jste říkal? Na programování. <laughs> no. Ano. Ne, spíš chci dodat motivaci třeba kuřákům, i těm, kteří kouří dlouho, že to jde přestat. Mně se moc líbilo, já doufám, že to řeknu správně. To, co říkal pan doktor Hešel, psychiatr, když se ho ptali na e, kouření a na škodlivost kouření. A on říkal, hele, teď mě za to asi nebudou mít rádi mý kolegové, ale je to o tom, proč kouříte, s jakou emocí kouříte. Mm -hmm. V momentě, kdy zahulujete stres a prostě taháte jednu za druhou, klepou se vám ty ruce, abyste se uklidnili, no tak vás to pravděpodobně na kombinace toho stresu a všech těch karcinogenů, které jsou v těch cigaretách, tak vás to asi jednou zabije dřív než kohokoliv jiného. Ale v momentě, kdy je to o tom, a teď sedím a je mi dobře a kouřím a koukám na ty hvězdy a jsem sám se sebou a je mi dobře v ten moment a nehulím jednu za druhou, tak mi to pravděpodobně nezabije. Hmm. A to je ovšem co dělám, pokud všechno rvu, i ty zdravé věci, pokud prostě všechno tlačím násilím, protože mi to něco v tom životě kompenzuje a něco mi to nahrazuje, tak to nikdy nedopadne dobře. Tam není ta rovnováha, tam, tam není ta vnitřní harmonie. Já potřebuji ty věci dělat s láskou, s vášní. A ne, prostě protože musím a čárka a tady se podívat, a teď to dám na ty přiblblý sociální sítě, že by všichni viděli zase, o kolik jsem ujel dál, nebo co někam odhodil, nebo nazvedal. A teda, přece já to dělám pro sebe. Jak to pro... máte s alkoholem? Moc nepiju. Taky to bylo v podstatě vědomé rozhodnutí. Teď jsem to teda po roce a půl porušil a myslím, že zase zůstanu tak další rok toho nepití. Dá se zhubnout i s pitím alkoholu, s takovou tou jednou skleničkou, jedním pivem denně, které si právě třeba i užíváme a není to na zapíjení stresu. Se mám spoustu klientů, kteří prostě to mají to jako takový ten třeba nástroj, kdy si sedne s tím manželem nebo s manželkou, dají si tu skleničku a tím se vlastně přesunou do toho, pojďme Sob si povídat. Volna do toho osobního, do toho svého vlastního prostoru, kdy vlastně odhodí ty starosti, přestanou řešit ty pracovní věci a prostě jsou spolu a sdílí. A tam je to potom v pohodě, ale v momentě, kdy si musím otevřít tu flašku, abych se vlastně vypnul a teď byl schopný se jenom na toho svého partnera podívat nebo s ním trávit trošku času, tak to jako nemá smysl asi tam jako to dál řešit. A teď jenom čistě jako kaloricky dá se zhubnout i s jednou sklenkou denně něčeho? Ano, to jsme u toho <laughs> calorie in, calorie out, že u toho neustále přemílaného, že příjem musí být nižší než výdej, ano. abych jako ve své Ale to je základní zhubnul. mantra hubnutí, ne? Není, ehm, že my nevíme, neznáme ten výdej. To hmm. je ve své podstatě otázka. Takže jako já můžu snižovat, ale vůči čemu? Vy znáte svoji spotřebu? Já po každý je to Jsbyš trošku pocitově, jinak. člověk ví, že ten, ten jako byl aktivní. potřebuju, přesně tak, já potřebuji zhruba vědět, jenže, ono, pravděpodobně, když už mám za sebou x různých pokusů dietních a manipulace s jídlem, nebo když jsem stabilně ve stresu, což je jedna z těch nej, největších pekel, který vlastně v rámci stravování je, protože brutálním způsobem ten chronický stres mění naše stravování, že celá řada lidí, aniž by si to uvědomovala, jí podstatně méně a mnohem hůř, protože jsou v nějakém psychickém vypětí úplně zbytečně, tak pak vlastně dlouhodobě mají nižší příjem a ten organismus se na něj prostě dokáže, dokáže zadaptovat. Takže, což je třeba jedna z věcí, Té dlouhověkosti, nemyslím ten stres, ale ten o trošku nižší příjem, který je od nějakých třeba 20-25 což se ukázalo v těch modrých zónách, že jedna z toho, z toho důvodu, proč ti lidé jsou dlouhověcí, je, že mají zhruba o 20 nižší příjem oproti, oproti optimu. Takže tady vidíte, že ten metabolismus se prostě dokáže zadaptovat, dokáže se přizpůsobit e, i tomu nižšímu příjmu. Takže jako oproti čemu mám snižovat? Znamená jediné, co, co já můžu, je, že si zvědomím svoje stravování. A vím, kolik dlouhodobě zhruba přijímám a, a kolik zhruba můžu vydávat. Nebo respektive, pokud mám nějaký svůj energetický a živinový příjem a mám konstantní hmotnost, tak pravděpodobně jsem v nějaké energetické rovnováze. Ale zase je to strašně zjednodušené, protože protože ta energie, která je v tom jídle, se v tom těle může následně chovat úplně jinak. Jo, to znamená, to je ta, ta bruto energie, kterou konzumu, ale já nevím, tu neto. To, čisté, potom to, co z toho ten organismus vlastně vytěží, protože porovnávat jenom nebo řešit jenom spalné teplo potravin, taky není úplně tou pravou cestou. Takže mnozí mý kolegové nebo ne mnozí, ale někteří říkají, že není potřeba energetický příjem řešit. Já si myslím, že to zas až tak jako úplně pravda není, ale není to něco, na čem bychom měli vlastně svoje stravování stavět. Musím se zeptat na tu otázku, na kterou asi všichni čekají. Jak tedy zubnout? <laughs> Začít přemýšlet jako štíhlej člověk. Stát hmm. se mentálně štíhlým člověkem. Najít si inspirující lidi kteří ne, že to držou a dělají to za každou cenu, ale jsou to ty přirozeně šťastní, štíhlí a zdraví. Že znám spoustu lidí, kteří jsou štíhlí, sportující a permanentně jsou nemocní. Protože prostě jejich imunitní systém díky té obrovské zátěži, kterou na sebe nakládají, tak to nezvládá. Takže já potřebuji se v do té mentality toho štíhlého, zdravého člověka a začít ty věci dělat jako on a rozhodnout se, že tohle to chci, a ne ze strachu. Prostě tohle je moje cesta. Tohle já teďka chci. A pak začít dělat všechny ty věci, které s tím souvisí. Samozřejmě i upravit svůj jídelníček. Ve smyslu udělat pár kroků zpátky do minulosti. A nevěřit všemu, co se říká a co se píše. A nevěřit všemu, že všechny moderní potraviny nám prospívají. Díky moc, že jste přišel. Já děkuji za pozvání, bylo to moc fajn. Pěkný děkuju. den, taky děkuji. Děkuji vám za pozornost, jenom připomenu, že můžete sledovat tento podcast na všech podcastových aplikacích. Pěkný den i vám.